Tak, lezeme se tady společně nějak všichni. Krása. Tak jo, děcka. Dívejte se, co tady mám pro vás. Už jste někdy něco takového viděli? Lékárnička, ty odpovídáš ještě rychleji, než stíhám pokládat otázky. Pěkně. Takže máme tady lékárničku. A co vás tak napadá, že by v té lékárničce všechno mohlo být? Už jste do ní měli někdy možnost nahlédnout? Ještě jednou, Jirko. Tak když mi to neřeknete, tak se budeme muset podívat. Tak ji otevřeme. Hezky, pojď za námi. Ještě tady máš kousek schodu. Tak, nás tady dneska je. Tak to odemkneme a podíváme se, co tady je všechno vevnitř, jo? Tak. Budu vám to rozdávat a pak mi budete říkat, co si myslíte, že to je a k čemu by to tak jako mohlo být dobré, jo? Tak, tady máš první věc. Tady máme druhou věc. Jako těch věcí by tady bylo spousta, ale asi nemusíme vytahovat úplně všechny, každopádně třeba, co tady ještě máme. Tak. Tak, tady je nějaká další věc, prosím. Tak, co jsi dostala? Injekci tady nemám. To asi mají jenom doktoři. Jedině, že bys byl cukrovkář. Tak. Co pak to jsi to dostala? Takový papír. A k čemu myslíš, že by ten papír mohl být dobrý? A co to je, když jsi takový chytrý? Je to obvaz? Ok, to už zní dobře. A říká se tomu kompresní obvaz. A kompresní, protože on stlačuje krvácení. Takže když se stane, že někdo má otevřenou ránu, ze které krvácí, tak se ten obvaz může použít k tomu, aby zastavil to krvácení. Tak, co tady máme dál, holky? Náplast. A už si Dani někdy používala náplast? Už se někdy dostala náplast od maminky? Jo. A co se ti stalo, že jsi dostala náplast? A tak to je dobře, to je dobře. Tak, a ty tady máš co? Co myslíš, že to je? Nevíš, co to je. Tak si to přečti, hele, podle mě už umíš číst. No takže je to taková jako lepivá rolka, taková páska, kterou si můžeš přichytit, třeba právě nějaký ten obvaz nebo něco takového. Tak a šití tady hele asi taky nenajdu, ale mám nůžky. sice nevím, k čemu by mi tady byly zrovna teďka, ale možná na nějaký šátek, tady máme trojcípý šátek, ten se může používat třeba k tomu, když potřebujete fixovat nějakou poraněnou končetinu nebo něco takového. Nebo co jsem tady ještě viděla, rukavice tady byly. Ty se můžou zase používat k tomu, abychom nepřišli k infekci, když pomáháme někomu zraněnému. No a teďka, zkuste si představit, že každý z vás máte takovou svoji lékárničku, jo? A potkáte někoho zraněného, potkáte nějakého člověka, který potřebuje pomoct. No ale vy teďka přemýšlíte, jestli teda jako tu svoji lékárničku použít. A jednak vás totiž třeba napadne, že se tu lékárničku bojíte použít, protože vlastně nevíte, jak byste ji použili. Třeba co bych zrovna dělal s takovouhle blbostí, že jo? Co teďka držím v ruce. A nebo někdo možná třeba ani neví, co v té lékárničce má, a tak ji radši nebude otevírat. A nebo třeba by mě mohlo napadnout, nechci si přece vypotřebovat ty materiály, které tam teďka mám, tak je nebudu používat. Teďka mám zbrusonovou lékárničku, tak ji přece nebudu používat. A nebo třeba dalším důvodem by mohlo být, však určitě půjde kolem toho nemocného někdo jiný, kdo bude mít lépe vybavenou lékárničku, ne? Však třeba prostě v té lékárničce bude mít více lepších věcí a pomůže tomu člověku líp, ne? No, ale jak myslíte, že by se ten nemocný cítil, kdyby věděl, že vy tu lékárničku máte, ale nepoužili jste ji, abyste mu pomohli? Já si taky myslím, no. Přesně tak. A možná vám to může připomenout jeden příběh, který vyprávěl pán Ježíš. Bylo to podobenství o hřivnách. A to podobenství vypráví o tom, že každý služebník dostal od svého pána na starost hřivny. Hřivny byly takové mince, které když se používaly, byla to měna jejich tehdy. A
A oni teda dostali ty peníze a měli se o ně dobře starat a ideálně je využít k něčemu jako prospěšnému a k něčemu, co třeba tomu pánu ještě přispěje k dalšímu majetku. No a dva z těch služebníků ty hřivny opravdu rozmnožili. Povedlo se jim je využít dobře. Přesně tak, někdo dokonce na dvojnásobek. Ale jeden, ten služebník, to vypadá, že to dobře znáš, ten příběh. Co on s tím udělal, s tou hřivnou? On ji zakopal a jak se ten pan vrátil, tak on ji zase vykopal. Mm-hmm, přesně tak. No a to znamená, že on se toho pána bál a ze strachu radši tu hřivnu zakopal, aby prostě o ní nepřišel, že jo? No a to vedlo k tomu, že ta hřivna potom nikomu neposloužila a byla v podstatě k ničemu, protože byla v zemi. A peníze v zemi jsou vám docela k ničemu. A když se vrátíme teďka k tomu přirovnání o tady té lékárničce, tak už teďka možná chápete, že každý z vás, ty Jirko, ty taky a ty taky a ty taky, jste takovou malou lékárničkou. A Pán Bůh nám dal do té lékárničky schopnosti a dary, které my můžeme použít ve prospěch druhých a svého okolí. Třeba, kde mám Anetku, tam je Anetka. Teďka zrovna kreslila pěkný obrázek a poslala ho bráchovi. To jsou takové dary, které udělají druhým radost. Nebo mě třeba napadla Ajka, tu tady teďka asi nevidím, ale Ajka má podle mě dar dobře lidi rozesmát a vykouzlit jim úsměv na tváři. Nebo třeba tady Martinka se krásně stará o mladší ségry. Takže to jsou dary, které jsme od Pána Boha dostali, abychom je mohli používat pro dobro druhých. No a přesně tak, jak jste říkali, že by ten druhý byl smutný, kdyby věděl, že my máme lékárničku a nevyužili, tak by bylo smutné, kdybychom se my ty svoje nástroje v té lékárničce rozhodli nepoužívat. Ať už je to proto, že se ty nástroje bojíte použít, nebo protože třeba vlastně nevíte, jaké máte nástroje, vlastně nevíte, co v té vaší lékárničce se skrývá. A nebo protože si chcete nechat ty své dary jenom pro sebe. Protože já už mám přece jenom posledních 5 náplastí a nechci je vypoužít pro nikoho. Však to by byla škoda, ne? Ale Pán Ježíš nám slíbil, že když budeme ty své dary používat pro dobro druhých, tak on je rozmnoží a on nedovolí, aby ta naše lékárnička byla někdy prázdná. Takže i když budete mít někdy posledních 5 náplastí v lékárničce, tak je použijte, protože Pán Ježíš slíbil, že se nikdy nestane, aby vám potom někdy jako chyběly. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěla říct. Takže na závěr, abyste si zapamatovali tohleto přirovnání, si teďka můžete vzít každý jednu náplast tady se zvířátkem a buď ji můžete použít na nějaké zranění, které zrovna máte nebo které vás třeba bude čekat v budoucnu, nebo ji můžete dát někomu, kdo ji bude třeba v budoucnu potřebovat, až se mu stane nějaká odřenina, nebo třeba jsem přesvědčena o tom, že náplasti se zvířátky fungují i na zlomené srdce. Tak, tady prosím. Prosím. Doufám, že jich mám dost. Tady Jirkovi. Tak. A kdo už má náplast, tak si může jít sednout zpátky.